Zase Orange Box, prosím. Tak dámy a pánové, druhý díl tohoto videa, zase s Marťou. Tak mě to bavilo, že jsem musel udělat další video. Hrozně mě to bavilo. Tak snad budeme zase alespoň třetí. Jako jo. Já se nemůžu hejbat. Já. Tentokrát budu třetí já. Už mám 1 kill. Vidíš mě, já jsem tam první na té obrazovce. Ne, já. Ne, nejseš první. Jsem druhý teď. Nejseš. Jsem. Ne. Jo. Já jsem druhý. Marťo, už nejsem. jsem první. Mě zabila nějak. Jsem třetí. Druhý. Jak chci být teď druhý? Jako do konce hry druhý. What? Já jsem prostě Jakou máš barvu? Světlo zelenou ty. Já tě vidím, tmavě modrou. Já vidím tvýho teammate asi. Ono se hraje ve dvou. Ne. Jo. Umři! What? No, já jsem zas třetí. Já někoho zabil a sám jsem umřel. Já umím zabít sám sebe a vykávat killy. Jak? Neřeknu. Ale ono to musíš, na to je takovej, který... Dal jsem svoji turetu. Aha. Zabil jsem týpku, jsem pořád třetí. By the way, jestli budu znova třetí, budu i docela rád. Já jsem 5. What? Já se ale rozjedu. Jsem poslední. A to je můj cíl. Mám 14 kilů, jak se můžeš zabíjet? Prosím, řekni. Já jsem nejhorší, takže to neřeknu. Když mi napomůžeš, že ke mně půjdeš a nezabiješ mě. A jak to mám udělat? Ty mě zabiješ. A to nechci. Já se budu furt zabít, abych byl za tebou hned. Ale když já jsem druhý teď. Já dostávám furt nějaký věci. Kámo, týpek, já ho ne... What? Co to bylo? Po mně střílí někdo žlutý. To jsem já dám. Ty jsi žlutý? Teď jsi světle zelený. Dádo, proč tady mají turety na mém spawnu? To taky nesnáším. A já si tam 2krát za sebou spawnul. Týpeček bude mrtvý za 3 minuty. Červenák. Kamo, on měl blbýho drona. Dronové jsou otravný, že jo? Tady. Já mám turetu na nejlepším místě. Ty máš turetu? No. A jak to že jí máš na nejlepším místě? Protože je nahoře. Já tě vidím. Já jdu proti tvojí turetu. Já taky ji budu mít nahoře. Mám ji nahoře. Kde? Tady seš. Martine, kde? Já nevím, kde, odkud střílíš. Budeš mrtvej. Já už jsem mrtvej. No vždyť. Ale ne od tebe. Já vím, ale ty jsi tmavě modré, jo? Jo. Tady seš. Ne, já šel na špatnou stranu. Tady to tmavě modré někde. Tam se. Jo, už tě vidím doopravdy.
Tebe taky. Haha. Já jsem neumřel. Haha. Ha. Tak. Mě zabila někoho tureta a ne tvoje. Já už mám 4 turety. Co když ti nějakou někdo zničí? Tam u mě nějaký sniper furt snipuje. A jo, tady je i jiný. Tady. Ty jsi umřel? Ne. Já nechci mít zbraň. No už dobré. Kamo, týpka mě zabila miniganem. Vidím tmavě modrý. Nukleárka. To je tvoje? Ne, já jsem třetí, já nemám na nukleárku. Já potřebuji ještě 30 kilů. Mám Já jdu dát jednu turetu na spawn někoho. To je nejlepší. Daru, já tě vidím. Jdu i hned za tebou. Kde? A dám sem turety. Nemůžeš mě vidět. Já tě viděl. Šel jsi na někoho spawn. Ne, zavolal mě někoho tureta. A vidím tě. Já jsem pořád... Kamu týpek. Wow, já budu čtvrtý za chvíli, určitě. Ty máš 53 kilů. Kolik ty? 18. Neva. Alespoň nemáš jedna jak nějaký lůzři. Jako já ne. Už mám dáno 22. Z čeho? Teď jsem zabil 3 lidi. Čtvrtý. Musím zabít tu turetu. Víš, že tureta ti dá... Ne, já jsem čtvrtý, to si děláš srandu. Má tureta jsem... By the way, já jsem... na kopečku, protože je na kopečku. Já jsem čtvrtý, to mě zabíjí. Tady já tě zabil. Nezabil. Koukej, tady se. Byl jsem mrtvej. Ne. Teď ti spavnou. Já ti koukal do mobilu, Dádo. Já vím, by the way. Střílím na světlo a už jsem zabil 2 lidi. Sapek cheatuje, on procházel s děma. To tady cheatujou úplně všichni. Ne, já jestli nedám teď 12 kg, tak jsem mrtvý. Super, jsem čtvrtý. Lala. A já jsem 9. Já už to vzdávám. Já jsem 5. hned za tebou. Jsme 60. By the way, tak zatím čau. Čau.